Prima News. Co na debatu prezidentských kandidátů říká americký lid, jak vypadaly titulky dnešních novin? Otázky pro kolegu Daniela Konevku, který duel sledoval přímo v Atlantě v sídle CNN. Dané, zdravíme tě do Spojených států, řekni, jak to v Georgii vypadá. Hezký den z Atlanty. Tak je opravdu zajímavé to sledovat, protože jak se zdá, tak většině Američanů teď vlastně vůbec nevadí to, že Donald Trump v podstatě každé 3 minuty během té debaty lhal nebo argumentoval na základě nějakých výmyslů, úplných pitomostí a nebo nějakých polopravd. A má to prostý důvod. Joe Biden měl ještě mnohem závažnější problémy a jsou to přesně ty věci, které jste viděli v reportáži, kdy Joe Biden měl problém dokončit nějakou jednoduchou větu nebo souvětí. A to navzdory tomu, že týden předtím strávil v ústraní společně se svým týmem a tvrdě se na debatu připravoval. Takže mnoho lidí teď nad tím kroutí hlavou. Zaznívá třeba to, že to možná je ta poslední kapka. Ale co je zajímavé, zaznívá i třeba to, že to vlastně bylo lidsky nedůstojné, že to bylo smutné. A to, když slyšíme, tak tady už je asi jasné, že je něco opravdu špatně, protože to, že politik vzbuzuje nějaký souhlas nebo nesouhlas, někdo ho nadšeně vítá, jiný s ním nesouhlasí, ať už to jsou silné emoce, tak pořád to jsou emoce, které k politice patří. Ale tady lidé hledí na starého, takřka nemohoucího muže a tohle všechno jde už vlastně stranou. A to se samozřejmě promítlo i do vyznění té debaty, kdy americká CNN si krátce po skončení té debaty nechala zpracovat bleskový průzkum mezi diváky, ze kterého vyšlo, že 2/3 považují za vítěze toho duelu Donalda Trumpa. No a to je pro Joea Bidena skutečně katastrofický výsledek. První předvolební prezidentskou americkou debatu si nenechali ujít ani naši politici. Podle některých televizní přenos jasně ukázal, že Joe Biden na další setrvání v prezidentském úřadu nemá dost energie. Jiní si ale myslí, že současná hlava Spojených států ještě dokáže překvapit. Bych si samozřejmě představoval a moc přál, kdyby takový stát, jako jsou Spojené státy americké, silná tradiční demokracie, byla schopná vygenerovat 2 kandidáty, kde by mě za prvé ta debata bavila a za druhé bych na první pohled viděl, koho si vybrat, protože by mě oslnil svými kompetencemi a silou v debatě a ten pocit jsem rozhodně neměl. Viděl jsem zatím jenom nějaké kusé záběry, ta hodnocení nejsou úplně lichotivá k debatě jako celku, takže ještě neměl jsem možnost to jakým způsobem vyhodnotit. Ten, kdo to z demokratů plánoval, že by to mohl být nějaký návrat Bidena do hry, tak se podle mě přepočítal, protože bylo jasně vidět, že prostě kandidát na prezidenta musí mít nějakou energii, musí mít nějakou vizi a to tam Biden při veškeré možné úctě k jeho věku prostě nemá. Pro nás, pro Evropu, pro Českou republiku je Joe Biden předvídatelným, konzistentním partnerem v rámci NATO, reprezentantem toho nejsilnějšího státu. Donald Trump vzhledem ke své retorice není tak předvídatelný. Debata byla dost jednoznačná v tom, že ukázala, že Joe Biden už má svoje za sebou a že by si měl odebrat na zasloužený odpočinek, což není nic proti nikomu, má prostě svoje roky a za sebou poměrně náročný, bouřlivý život a já si myslím, že ten odpočinek, že by si zasloužil. No a celou debatu prezidentských kandidátů můžete sledovat i dnes v repríze na CNN Prima News. Začínáme těsně před půlnocí, tedy ve 23:50.